tady jsme zastavili na žabičky. Počkej, to odfotit tam, čo ten Honza, on ho rozbaští. Počkej, já mám tady fotky. A normální žáby? Máme žáby, nevím. A Honza opravdu žáby. Ale jsou to dobrý? Je to dobrý? Jsem ráda, že to oni nepouští. No, přiměření. Ten most tady stojí prý 1000 roku. Čas úkolu. Where? Snakes? What is it? Where? Oh, snake. Snake! Let's see snake. Sini. Vody zatím moc není. Jeho palácu. Jeho otec navíc měl nějaké špatné, takové podivné předpovědi od bráhmanů, takže on se snažil mu dopřát do myšky. Myška změnila naprosto jeho život, protože on se poprvé tváří tvář setkal s věcmi, které neznal. Viděl žebráka na ulici, viděl mrtvolu, viděl těžce nemocného člověka, viděl starého člověka a taky viděl nějakého buddhistického guru. Nějaká v noci tajně prchá z paláce jenom se svým sluhou a když jako, protože je to pro něj bolestné, on zároveň nechce opustit svou rodinu, ale a hlavně se chce rozloučit se svým synem a chce ho ještě políbit na závěr, když spí, takže jeho syn je stulený k mamince a on se neodváží ho rušit, takže v bolestí srdci opouští palác, ani pohladí svého syna. Tedy pro nemoci, které taky nemůžeme ovlivnit. Ale jsou věci, které hlavně toho psychického rázu, které nám ten život nepříjemňují a to jsou hlavně naše přebujelé tužby. No, to se zajímavé, přesně, hlavně dneska na západě to přešlo do extrému, opravdu pořád chceme něco víc, pořád jsme takový jako neupojení,
ono to třeba, jenom se podívejte na televizi, to tam je reklam, že? A v těch reklamách, každá reklama vám ukazuje smějícího se člověka, který něco má materiálního. Je to čistě vaše volba a je to de facto návod, je to vlastně rada taky, že takhle si můžete učinit život spokojenější. No a pak je čtvrté konstatování, poslední, a to je definice takzvaná osmidílná stezka. A on vám uvádí návod, jak vlastně toho dosáhnout, jak omezit své touhy. To už je obrovsky složitá filozofická záležitost, která má prostě detailní interpretace a různé polemiky kolem toho. Ta osmidílná stezka obsahuje 8 bodů, jako správné chování, správné mluvení, správné cítění a prostě různé způsoby, jak třeba omezit svoje pocity, jako jak je sklidnit, jak se chovat s lidmi, jak se prostě, jak mluvit rozuměji. A to všechno pak má mít vliv na to, abyste dosáhli toho vnitřního klidu. Variace na kvedlání Mléčného oceánu. Hele, už se stalo? No prčí a prčí. Víš, to je za energickou vlnu, ještě to za... Lidi si je vyfoť, já jsem s nima na fotkách. Jo, jsi s nima na fotkách. No, oni chtěli to se se mnou fotit, nevím proč. Tady to je jedna skála široko daleko v tom okolí, jinak samá rovina. Velký listy, vysoký stroj by mohl být a velký ket, ale už něco vy, prosím tě, no? Něko tak blízko. Lehka, raz a dva, a raz a dva. Ale nemusí chodit žebrat. Tady všem v Kambodži